Když vemu tuhle tisícovku, udělám si na laserové tiskárně její kopii, půjdu do obchodu, zaplatím s ní, přijde policie, chytnou mě, tak co se stane? Já budu podle nich zločinec a zavřou mě a černám. Když to samé udělají centrální banky, vytvoří miliardy korun z ničeho a ochranou tak lidi o kupní sílu, tak se nestane vůbec nic. Podle nich to je jenom monetární politika, Milé děti, omlouvám se, že jsem se trošku rozohnil, ale dal jsem si předtím trošku hodbí a tak to vždycky dopadá. Pojďme se dnes podívat na to, jak funguje jeden z největších podvodů na lidi. Ačkoliv jde o miliardy nebo spíše o biliony korun, je až s podivem, že většina lidí předtím zavírá oči. Henry Ford jednou řekl, že kdyby většina lidí porozuměla tomu, jak funguje finanční a bankovní systém, tak hned zítra ráno máme v ulicích revoluci. Oni se už vlastně ani nepokouší zastírat, že vytvářejí peníze z ničeho. Pojďme se podívat, co k tomu říká šéf americké centrální banky Fed. So we, you know, we, as a central bank, we have the ability to create money uh, digitally, and we do that by buying treasury bills or, or bonds or other government guaranteed securities, and that, that actually increases the money supply. Co to ale znamená pro normální lidi? Skvěle to popisuje Cantillon efekt. Když nově vytvořené peníze vstoupí do ekonomiky, cena aktiv a zboží přirozeně roste. Všechny ceny ale nerostou rovnoměrně a ne ve stejný čas. Cantillon efekt nám ukazuje, že ti, co se dostanou k nově vytvořeným penězům jako první, mají možnost je utratit ještě dříve, než se ceny zvednou, a tím pádem, jako kdyby nakupovali ve slavě. Peníze od centrálních bank se dostanou do soukromých bank a potom až k běžným lidem. Ve chvíli, kdy se dostanou ale k běžným lidem, tak už je dávno vše dražší. Takže kdo nejvíce na tomto jevu bohatne? No samozřejmě ti, kteří mají ke zdroji tisknutí nejblíže. Bohatí lidé vlastní aktiva jako akcie, nemovitosti, sběratelské předměty, jako je umění, veterány a tak dále, tak dále. Takže ti na tomto jevu benefitují. Kdo je na tom ale nejvíce byt, jsou střední třída a ti nejchučí. Ceny aktiv rostou a dnes je například i pro dobře vydělávajícího člověka v Praze problém si koupit byt. Nejdříve rostly ceny hlavně u těch aktiv, ale nyní se dostáváme do fáze, kdy se začínají zdražovat i věci denní spotřeby, jako jsou energie, jídlo, doprava a tak dále a tak dále. Tím pádem, aby se ta chudší vrstva byla schopná vůbec uživit v dnešním prostředí, tak musí začít makat daleko tvrději. Zatímco těm bohatým, ti, co mají ty aktiva, těm stačí jenom sedět a ty aktiva, ta cena těch aktiv roste. No a tohle neříkám jako někdo, kdo by měl vůči bohatým záž, já je naprosto chápu, protože kdokoliv má peníze, tak si je nemůže nechávat na účtu, protože by přišel tu svou kupní sílu. Takže proto je nucen si nakupovat například ty nemovitosti, a tím pádem tlačí cenu nahoru. Což do budoucna samozřejmě smrdí velkým průserem, protože tohle je podle mě neudržitelné, aby boháči vlastnili třeba 20 bytů, ani je nikomu nepronajímali, protože se jim to nevyplatí a ta cena aktivím to roste nahoru. A samozřejmě té společnosti to musí vřít kvůli tomu. V komentářích u minulého videa mě spousta lidí naškla z toho, že tady straším válkou, revolucí a podobně. Nicméně, když se podíváme do historie, tak opravdu většina konfliktů vznikala kvůli tomu, že se rozevíraly nůžky mezi bohatýma a chudýma. Každý má samozřejmě jiný pohled na to, jak se z tohoto začarovaného kruhu dostat ven. Já osobně vidím jediné řešení v novém, spravedlivějším finančním systému. Já si opravdu myslím, že to mohou vyřešit první nestátní decentralizované peníze, kterých nikdy nikdo nemůže vytisknout více. Když spoříte v korunách, tak máte jistotu, že centrální banka v následujících letech jich vytiskne daleko více a vás tak potrestá ztrátou kupní síly, místo aby vás motivovala šetřit. Já si opravdu myslím, že přesun na nový paralelní finanční systém je jediný způsob, jak se nenechat dokrádat. Pokud vás tady zajímá, jak Bitcoin funguje a proč do něj šetřit, tak btcmr.cz je taková brána do světa Bitcoinu, kde se dozvíte úplně vše. Bitcoin je mír.